Tak, dobrý. Kdo chce chápat směšné, musí vědět o tragickém. Pokus o návod k divadelnímu čtení Kuksu. Představuji si, co by asi tak říkal Čapkovský pozorný kulhavý poutník, ten věčný symbol opaku dnešní masové turistické industrie, kdyby navštívil v našem století znovu oživlý východočeský Gesamtkunstwerk zvaný Kuks. Dnes divadlem resuscitovaný multižánrový projekt tu, jak známo, rozehrál už před 300 lety osvícený barokní podivín hrabě Špork spolu se sochařem Matyášem Bernardem Braunem, architektem Aliprandym a mnoha přespolními i rezidentními umělci, komedianty, loutkáři, dokonce loutkama to tam začalo všecko, ta tradice. Jo, loutkář Neyman, ten to tam vlastně rozjel poprvé to divadlo. Principály, kapelníky, manažery, grafiky, rytci i literáty. Teď je tady vyjmenovávám, tím vás nebudu zdržovat. Aby tu každý svým malým dílkem spoluvytvářel jedno velké šporkovské teatru Mundi. Divadlo rozvíjené v plenéru i v interiéru, v historickém i virtuálním čase, v meditativních architektonických plastických promodelovaných krajinách, to je citát, za nimiž stojí velký režisér zmotňující své ideje od velkorysých patetických symfonií, mnohačlenných souborů až po hravé etídy kuriózních solitérů. To je Pavel Price z monografie, tedy z monografie o Kuksu a o Šporkovi. Ten dávný koncept, jehož aktualizace je mimo jiné od roku 2002, aktualizací je mimo jiné od roku 2002 právě existence a poetika souboru Geisler-Hof Komedianten, znovu ožívá propojením chrámu a karnevalu, smrti a smíchu, pokorné charitativní služby potřebným a služby můzám pro povyražení nudících se lázeňských hostů, dnes turistů, po případě teatrologů, festivalových diváků a podobně. Pozorný poutník by právě dnes více než jindy rozpoznával genialitu prosté myšlenky, s níž tu barokní člověk umělecky dotvořil a zhodnotil nenápadnou podkrkonošskou lokalitu s dálkovým výhledem na Sněžku, krajinu rozpůlenou ještě mladým, nevýbojným a až na tu a tam povodňové excesy neškodným Labem, tím Labíčkem, aniž by tutéž krajinu jakoliv znásilnil. Vznikl tu malý zázrak o dvou protikladných, ale kompatibilně se doplňujících duchovních hemisférách. Levý břeh divadlo, muzika, tanec, masky, lázně, lázně vodní i lázně smyslů, carpe diem. A pravý břeh na návrší zdaleka čitelné memento mori, poslední věci člověka, prostor soustředění, ticha, kontemplace, stálá připomínka konce našich pozemských karnevalů, na místo pomíjivého světla hospody věčné světlo hrobky. Divadlo s nepřetržitým provozem se jmenuje jedna z prvních podkapitol. A na terase, tedy jevišti, jež je stropem hrobky, což je typický, po obou stranách zahajují zdejší permanentní představení dva andělé v nadživotní velikosti. Vlastně dva kamenní opovědníci, prologové, principálové, dvou 12členných dámských ansámblů. Anděl žalostné a anděl blažené smrti. Jeden běduje nad 12 špatnostmi, druhý se raduje z 12 cností. Naskýtá se nám tedy před vchodem do chrámu mistra Aliprandyho vedle centrální alegorie náboženství, která vévodí celé vstupní scenografie, uprostřed divadelně aranžovaného osmičleného půlkruhového sboru blahoslavených živý jevišní obraz, rámovaný po stranách zmíněnými anděli, principály. A s nimi je tu i první barokní paradox, který můžeme číst divadelně. Ten první blažený anděl vlevo, když přicházíme ze spoda směrem vzhůru k tomu hospitalu, ten první blažený anděl vlevo je totiž v podstatě anděl tragédie, v níž morálně vítězí to lepší z nás, nějaká cnost, byť upadlá do neštěstí. Ten vpravo, plačící nad našimi neřestmi, je paradoxně anděl komedie. Už od Aristotela víme, že ta zobrazuje vždycky to horší z nás. Smích ovšem i ve druhém případě zakrývá pláč. Smějeme se lidským pošetilostem, abychom nad nimi nemuseli plakat jako ten anděl. A za těmi sochami, jež jsou vlastně rozpohybovanými kamennými hereckými etídami na dané téma, etídami uprostřed rozehrané akce, jakoby zastavenými pokynem choreografa nebo režiséra, ať už se jmenoval Braun nebo Špork, prostírá se po obou stranách kostela jako antická skéna špitál. Pozadí,
od něhož si lehkonohé vystoupení 24členného hereckého ansámblu nelze odmyslet. Lehko se tu děje na pozadí tíhy. Teprve černé pozadí, jak viděl už křesťanský mystik raného baroka Jakub Béme, dělá ze skla, z průhledného skla, zrcadlo. Teprve připomínka smrti, nemoci a bezmoci a špitální pomoc té bezmoci dělala ze zdejšího divadla skutečné zrcadlo světa. Pomoc bližním, chudým, raněným, umírajícím, mezi nimi v minulých staletích určitě i reálná křesťanská pomoc zde nevyháněným válečným běžencům, prchajícím z masomlenku válek blízkých i vzdálených. Tehdy se kvůli kříži nejen válčilo, ale také pomáhalo postiženým z kteréhokoliv válčícího tábora, což je sice mediálně méně vděčné, za to však to nejhlubší, co dnes, aspoň podle mého názoru, z Kristova poselství přetrvává. Ač právě toto mnozí preláti a potentáti, nebudu jmenovat, zaštiťující se křesťanskými hodnotami, absolutně nechtějí slyšet. Ale pojďme konečně k vlastnímu představení. Před oběma křídly špitální budovy stojí už 300 let díky geniálnímu Brownovi zastavená zkouška 2x12 performerek, vesměs tanečnic stepilých postav a oduševnělých či jinak charismatických uhrančivých tváří, to ještě není barevný, tehdy to bylo barevný, když to ten Brown tedy dělal, jo? My to máme černobílý, a černobílý film má taky něco vůči barevnému filmu zvýhodněno zase, že jo. Uhrančivých tváří, pohybově, mimicky i gesticky mimořádně způsobilých právě k onomu kamennému zrcadlení. Vidíme v nich 2x12 podob nás samých. Vlevo slunce, vpravo stín. Vlevo zrcadlí to lepší z nás, počínaje vírou, nadějí, láskou, trpělivostí, cudností, moudrostí, statečností, píli, upřímností, štědrostí, spravedlností a konče pohostinností. Ta poslední, jindy nazývaná též střídmost, nám nabízí pohár vína, ale je to zároveň pohár míry, právě té střídmosti. Filozof Martin Heidegger, meditující o džbánu, jenž naléváním přibližuje blízkost a zároveň i čtvernost světa, by při pohledu na tu líbeznou čistou bytost s pohárem v jedné a amforou v druhé ruce nejspíš řekl anděl hostinného nalévání, anděl darování. Řada vlevo vybízí v celku spíš k tiché meditaci, k typu divadla jako místa soustředění, nikoli rozptýlení. Ale vpravo jsou trochu driáčnické performerky, rozhodně větší komediantky než ty vlevo. Ty nás okamžitě zaujmou zjevnou groteskností. Ta skrze smích ukazuje to odvrácené v nás, o čem nechceme mluvit, co nechceme slyšet a co před světem i před sebou pod maskou korektnosti skrýváme. Je to naše ego, ať už lakomství, pýcha, smilstvo, závist, hněv, obžernost, lenost, parádivá a roztančená lehkomyslnost a nakonec jako korunu na řestí přetvářka, jindy lstivost, škraboška. Jak jinak než právě se škraboškou. A vedle ní, jako předposlední v řadě, její pokrevní příbuzná pomluva. Fake news. Sličná dívka, upřímnost sama, skrze zápalnou pochodeň, symbol chytlavého ohně, stvrzuje dnes teoretiky komunikace doloženou pravdu, že negativní zpráva se automaticky bez ohledu na její pravdivost šíří veřejným prostorem až 20x rychleji než zpráva pozitivní. A tak má lež i 20x větší šanci zůstat na člověku trvalým cejchem. Z toho dnes žijí nejen všechna média na planetě, ta bulvány jsou na tom přímo postavená, a ta veřejnoprávní s nimi zcela nesmyslně soutěží. Tahle herečka přitom nasadila, to je tedy ta pomluva, fake news, tahle herečka přitom nasadila až dětský nevinný mimický výraz, kinderstube, překvapivě líbezná tvář nebezpečné žhářky, jež právě zakládá řetězově se šířící plamen z houby, a to s radostným, slovenština má ještě lepší výraz, škodoradostným úsměvem. Je dokonalou nadčasovou metaforou. Při pohledu na ní o trochu lépe pochopíme, proč a čím fake news dodnes vyhrává volby, prezidentské i jiné, u nás i ve světě. A jsme u dalšího ryze divadelního paradoxu. Mezi kamennými performerkami vlevo i vpravo je, co do aranžmá, základních postojů, vedení herců, hrou s rekvizitou, překvapivě malý rozdíl. Je to při všech rozdílech jedna režijní choreografická škola, jedna poetika, jeden kompaktní dramaturgický koncept.
Společným rozpoznávacím znakem většiny performerek je totiž, jak jsme viděli, dynamika zastaveného, nedokončeného pohybu, který ale tím intenzivněji pokračuje a rezonuje pak v nás. Například právě teď ve mně, když tohle píšu 150 km odtud. O tomto zaručeném jevištním efektu dobře ví každý skutečný choreograf, dirigent, dramaturg i režisér. Rytmus zdůrazníme nikoli jeho zesílením, ale zastavením. Řev vystupňujeme tichem, hrůzu úsměvem, výmluvnost pauzou, blízkost dálkou, rozkoš odpíráním, smích smrtelně vážnou kamennou tváří, poker face. Naznačený směr zobrazíme protipohybem. Moje babička z Tábora, když chtěla vyjádřit, ty to asi potvrdíš, něco opravdu mimořádného, jo, ale ona to říkala nebo dělala skoro každých 5 minut. Aniž to věděla, dělala to základní barokní gestou. Dělala tohle. Jo? Ruka šla takhle a hlava šla, anebo zase takhle. Jo? A vždycky tam byl ten protipohyb. No to taky, ano. Ano, ještě udělala takhle, ale pak udělala takhle. Tohle ještě gotika, jo? To ještě si udělala lomený oblouk, ale tohle, to už je babička táborská. Jo? Ale dělala to furt. Jaký jsi měl vysvědčení? No, měl jsem tam jednu dvojku schování. A kvůli čemu? No, že jsem spálil žákovskou pí. Jo, a už to jelo. Čili barokní pohyb, který právě tím protikladem zdůrazňuje něco, čeho bychom si jinak, kdyby to bylo polopatistický, nevšimli. Tak, teď nevím, kde jsem. Teď jsem se zapovídal, ale jsem rád, že jsi mi to potvrdil a nevyvracel. Jo, jasně. A naznačený směr vyjádříme protipohybem. U Brauna často protipohybem hlavy, ramen, trupu a rukou. Až na 2-3 výjimky všechny ty krásky v obou protikladných řadách příznačně opakují jedno a totéž pohybové gesto. Prohnutost celého těla v kolenou nebo v pase, půvabné pokrčení odhaleného z hábitu vykukujícího kolena, pravého nebo levého, kus nahého lítka, chodidla, někdy i stehna. Všechny jsou bez výjimky bosé, a téměř všechny režisér opakovaně charakterizuje právě tímto gestem prohnutosti, gestem vysunuté nohy a pokrčením v kolenou, až skoro v podřepu, nakročením jedné nohy a protipohybem té hlavy. To jsem před chvíli předváděl. K tomu neodmyslitelně patří i časté vychýlení pánve, boku, trupu, poodhaleného břicha. A netýká se to zdaleka jen neřestí, smyslně roztažená lenost, opírající se o osla, jak jinak, namyšlená pícha, latinsky superbia, výmluvně zobrazená s pávem, jako jistá dnešní politička, vlastně už bývalá, co se týče tedy nikoliv opoziční, taky s pávem, oblíbené je to její zobrazení, jo. Málem ve vyzývavém postoji kurtizány. No, tak to už jsem trošku, to už jí moc lichotím. Tak, tato dívka si je velmi dobře vědoma své ceny a své moci nad muži. Některé krásky z obou řad mají jakoby nakročeno někam jinam, ale upoutá je zrcadlo, ptáče, plný talíř, plný měšec a nebo zmíněná poselkyně plamené z houby pomluva. Se žhářskou pochodní v ruce je ta dívenka až dětsky nevinná, jak jsem říkal, rozverně a svůdně roztančená, plně ji miluju. Kdo by si s ní radostně nezatancoval? Vůbec této dívence zdá se nekalý radost ani to, že ji právě teď, když se na ní díváme, od pochodně chytají krásné dlouhé vlasy. Ale i leckerá ze cností nás ku podivu vábí docela nesvatě vzrušeným a mnohoslibným nakročením k nám, prohnutím pánvej kolenou. Tím, čemu u baroka Václav Černý říkal amorózní mystika, třeba vášnivým obemknutím kříže celou polovinou polonahého těla víra, nebo vlnivým vzhledem ke svislé ose opět prohnutým obětím, jímž s extatickým výrazem svaté Terezie z Ávily milostně obkružuje velkou kotvu, což je naděje, vidíme znovu a znovu, jak baroko nejen v hudbě, ale i v divadle, v malbě, kresbě i v kameni nemůže žít bez protipohybu, protihlasu, rozporu, paradoxu. Proto také usnad nejtajuplnější sochy Kuksu, které se vždycky leknu, ačkoliv už si vidím třeba postý, u hororově zahalené cudnosti,
vykládám si ji tak, že pravá cudnost, stejně jako pravé milosrdenství, je skrytá a neokázala. Tady bych trošku zapolemizoval s brožurou, která se tam jako dává divákům. Loni jsem to znovu přesvědčil, kde je výklad tyhletý sochy s tou až hororově zahalenou cudností. Že prostě se bojí, aby jsme nepoznali, že se červená. Jo. Protože se stydí. Jo. Já myslím, že to je možné takhle to vykládat, ale já to vykládám jako tak, jak to tady říkám, že prostě pravá autentická cudnost se zahaluje a je prostě neviditelná. My se dozvíme až po letech, že ten a ten člověk sponzoroval to a to, ale on se tím nikdy neprsil. Jo? To je pro mě cudnost a tak dále a tak dále. Jo? Čili já vždycky se zakecám a ztratím. Jo. Pravá cudnost, stejně jako milosrdenství, je skrytá, neukázala. Vidíme dole pod ní kamenný reliéf nestoudné Putifarky, svádějící Josefa Egyptského. A i u mírné ovečky trpělivosti s bránkem zaznamenáme drsný reliéf Jobova utrpení. Naopak u pokrytecké lstivosti vidíme sice u jejich krásných nohou stát předpokládaně prohnanou lišku, ale v její pravé ruce nacházíme i prastarý křesťanský symbol, velkou rybu. Většinou se zase prvoplánově i v té zmíněné brožuře vykládá jako znamení kluzké sliskosti. Můj bratr, velký rybář, by si možná polemizoval, jaká pak kluzká sliskost. Ryba je pro tebe určitě něco víc, než jenom sliský tvor. Že? Je to tak? Chycená ryba je radost. Cože? Chycená ryba je radost. No to jo, dobře, tak jo. Ale tak já jsem rád, že jsem se trošku trefil. Ale i zde, jako u většiny ostatních performerek, je základním výchozím gestem vychýlení ze svislé osy, vychýlení ze souměrnosti. Sledujeme tuto prohnutost boku či kolenou, toto vychýlení trupu z osy i na vstupním souboru blahoslavení čistého srdce, hrozně se mi líbí, blahoslavení tiší, na to si vzpomínám velmi, to nejsem já, doufám, na to si vzpomínám velmi často, blahoslavení tiší. Je to dokonce patrné i na centrálním náboženství, to je centrální socha, ne? Tak tam přijdete, pak jsou teprve ty dva opovědníci, ty andělé plačící. Snad je to proto, abychom si tu ztracenou souměrnost, chcete-li vertikálu, nejen ve fyzickém, ale i v duchovním, náboženském i mravním smyslu vůbec připomněli. Ostatně ten nejzákladnější rozpor zde tkví v samém castingu, v hereckém obsazení celé téhle kamenné performance. Snad s výjimkou lakomství, obžerství a z části i závisti předvádějí všechny ty svaté i nesvaté vlastnosti vesměs charismatické, sympatické, pohledné a po čertech pozemsky vypadající interpretky. Jejich světská krása i přirozená oduševnělost, znovu upozorňuji, že vidět to v barvách bylo asi daleko ještě působivější, ale zase my si můžeme domýšlet z té černobílosti co třeba ta barva by nám zbytečně polopatisticky předvedla. Předvádí všechny ty svaté i nesvaté vlastnosti vesměs charismatické, sympatické pohledy a po čertech pozemsky vypadající interpretky. Jejich světská krása i přirozená oduševnělost je leckdy až dokonce v rozporu s demonstrovanými vlastnostmi. O to jsou však, jako u každého autentického hereckého výkonu, jejich kamenné kreace přesvědčivější a méně prvoplánové. Na Brownových kamenných hereckých etidách si tak nejnázorněji uvědomíme zmíněnou elementární protikladnost, protipohybnost jako základní atribut nejen barokního herectví, divadla, výtvarného umění a hudby, ale i protikladnost samotného našeho bytí. Carl Gustav Jung k tomuto mohutnému mentálnímu protipohybu duše říkal emanciodromie. Nejvíc nás ale při všech rozporech fascinuje právě ta podobnost obou těch protipólů. Již Jung a po něm třeba Eliade říkal coincidencia oppositorum, neboli spojení protikladů. Ta překvapivá schoda nebo podobnost protikladů musí být zároveň objevná i objevující, nemůže být polopatistická, což platí u každé dobré metafory. Nejen levá cnostná řada, ale právě obě řady spojuje aristotelská idea mravní cnosti. Cnost udržuje a trvale hledá vždy střed mezi dvěma špatnostmi, cituji, z nich jedna je dána nedostatkem a druhá nadbytkem, konec citátu. Obě krajní polohy, jako všechny extrémy, v dojemné schodě zavrhují tu nejobtížnější a paradoxně nejstatečnější polohu, zavrhovanou polohu střední,
jsou překročení míry, hybris, i Aristoteles má k tomu ve své etice schéma triád, mrzoutství, jeden extrém, vtipnost, to je ta míra, a šaškovství, bomolochy, lakomství, jo, to je zase ten extrém, štědrost a marnotratost, malichernost, velkorysost a okázalost. Snad jediný a to zásadní rozdíl vidím v tom, že neřestná řada, na rozdíl od té cnostné a od těch blahoslavených, uvažuje o tomto hledání v řádu grotesky, komedie, smíchové, chcete-li, karnevalové kultury. Hybris odhaluje adekvátní nadsázkou, hyperbolou. A to je herecké zadání, které drobným posunem mimiky od posvátného vytržení k pokřivené hyperbole skvěle naplňují prakticky všechny Brownovy geniální performerky. To jsem nebyl já, asi. Ne, to je dobrý. O jaký posun tu vlastně jde? Citát z Jiřího Voskovce. Třeba je ta pravá funkce komiky posunout mysl do úhlu šílenství, a to bez rizik oddělení od takzvané normálnosti, nasadit si na chvíli bláznovy brýle místo trvalých bláznovských očí. Konec citátu. Jinak ve všem ostatním, zejména ve fyzické, gestické rovině, nacházíme nové a nové pro divadlo a herectví inspirativní schody a analogie. Tak například statečnost se základním postojem, kostýmem, přilbou, obnaženým kolenem příliš neliší od hněvu. Cudnost se polohou pololeže, polosedě moc neliší od podobně sedící lenosti. Opět obnažené koleno a tak dále. Trpělivost od pomluvy, závisti a dokonce na první pohled překvapivě se neliší kompozičně, a teď mi promiňte, ani láska od smilstva. U té první se mateřská láska věnuje miminu v náručí, ale lásky se dožaduje i vzrostlejší lidské mládě u pravé matčiny nohy. Kompozice je velmi podobná smilstvu, s tím rozdílem, že tam se lásky dožaduje a u té polonahé, poloodhalené nohy mládě opičí. A jinak kompozice je úplně ta samá, akorát, že tam prostě není mládě lidské, ale opičí. A podobně jako kurtizána se pak zhlédne v zrcadle jako opice. Podobně se základní gestikou příliš nelíší ani čistoučka, upřímnost, spravedlnost, ba ani píle od protikladné lehkomyslnosti, frivolity a tak dále a tak dále. Opět se ukazuje, že rozdíl mezi komikou a vážností je pouze někdy v pozměněném kontextu, v ničem jiném. Jinak těch vnějších podob a průniků protipólu najdeme na Kuksu samozřejmě mnohem víc. Vidíme například dvě pohledné, krásné ženy, obě otáčející se k zrcadlu. Ta vlevo, moudrost, má dvě tváře. Zadní je obrácena do minulosti, tam. Přední poučená minulostí se nebojí zrcadla přítomnosti, které je zrcadlem sebereflexe, sebepoznání. A tady bych chtěl jenom říct, že i ten Price, který napsal asi zatím nejrozsáhlejší monografii o Kuksu a o Šporkovi, tam trošku vytýká tady tohoto, této meditaci kamenné o moudrosti, ty dvě tváře, že jsou stejný. A uvádí Engelbrechta, to je autor těsně před Brownem, nebo jiné autory, kteří to mají daleko rozmanitější. Mají tam podle toho Price, mají tam prostě současnou podobu té moudrosti a v tom zrcadle mají buď to stáří, anebo zase mládí. Jo? Čili je tam ten rozpor mezi tím, co bylo a tím, co je, nebo tím, co je a tím, co bude. Ale právě ten Brown tím, že to tam má úplně stejný a že ty dvě šťabajzny jsou stejně pěkný, stejně krásný, tak to dává úplně jako na stejnou rovinu. To koukání se do toho zrcátka, do té minulosti, i ta odvaha nahlédnout, jak na tom opravdu jsme, jestli jsme v opice nebo co jiného. Jo? Čili podobně situovaná modě dáma ze smilstva, tam má takovou vyčesanou kakadu, takový drdol, se v podobném postoji též zlíží v zrcadle úplně stejně jako nebo podobně jako ta moudrost. Stejně rozpohybované, roztančené, barokní, kroutivé gesto. Jenže ta dáma napravo, a to je opět ten jediný zásadní rozdíl, je bez sebereflexe. Je pyšná, namyšlená, její krása je, jako u všech neřestných kolegyň, vybočením z osy, překročením míry. A tak i my nakonec vidíme v jejím zrcadle totéž, co ona, sebe jako opici.
A na rozdíl od centrální sochy obou řad, alegorie náboženství, šlape smilstvo po knihách. To je úplně typický, pohrdá věděním. Podobně jako jim pohrdali, dovolte tady tu odbočku, už se chýlím k závěru tohohle úryvku, podobně jako pohrdali věděním ti, kdo hraběti Šporkovi v osudové noci 1729 vandalsky přepadli jeho panství, rozbili tiskárnu, zdevastovali filozofický dům, tam nezbylo vůbec nic tohoto domu, plného teda knih, a s ním navždy zničili i 10 000 vzácných spisů, jež podivínský hrabě jako předčasný disident a předchůdce pozdějšího samizdatu tajně tiskl v Lysé. Tohle bych chtěl zdůraznit, protože ta knihovna, kterou on tam měl a kvůli který tam vtrhli ty krysníci a začali mu to rabovat a ničit a kvůli který byl i obžalován a nějakou dobu strávil i tady ve vězení v Praze, než se z toho pomocí právníků, kterých měl vždycky kolem sebe. Dokonce to měl podmínku, jako když přijímal do hereckého ansámblu, aby ty lidi byli zároveň právníci. Že on byl sudič a potřeboval být kolem sebe, jo, a jeho nejslavnější postava je třeba Herkoman, to je podvodný právník, že jo, který strašně rozčiloval tam ty jezuity naproti, tak z něj musel potom udělat golema a Goliáše, a aby to bylo srozumitelné i pro ty cenzory, tak přidělal takového malého Davida ještě, ten tam je dodnes, jo. Ale původně to byla parodie, kritika, satira na podvodné právníky. A jelikož neustále se pohyboval jednou nohou právě v tom kriminálu a taky nějakou dobu tam byl. A hlavní teda, jako, co mu tam teda objevili, byly spisy kacířů. Tam měl Komenskýho běžně. Dopisoval si, Špork si dopisoval s Bachem. Že jo? Dělal nějaký jeho motivy tam v těch svých šporkovských áriích a tak dále. Čili vůbec nerozlišoval protestanti, katolíci, jezuiti, nejezuiti. Dokonce s těma jezuitama byl nejdřív strašně za dobře, velmi se s nima kamarádil. A teprve, když ten převor tam v tom kousíček od toho Kuksu byl odvolán, protože to byl vzdělanec do Prahy a nastoupil nějaký mladý, nadějný, bojovný, a ten mu zakázal tam dělat tu křížovou cestu a zakázal mu tam dělat ty performance, že jo, tak se teprve s těma jezuitama rozešel. To nebylo a priorně jezuiti špatně. Osvícený jezuita to on bral, podobně jako osvíceného protestanta, měl tam Balbínovy spisy, měl tam prostě prakticky, nerozlišoval, jestli je to Balbín nebo Komenský, protestant, katolík a tak dále. A to samozřejmě byl důvod, proč mu tam udělali teda tu spanilou v uvozovkách jízdu a proč mu to zlikvidovali. Jo? Čili to je ta analogie, že i to náboženství vlastně, i vlastně ty neřesti šlapou po těch knihách, ničejí ty knihy, v čemž se samozřejmě leckerý jeho odpůrce viděl. A už to, že měl tajnou tiskárnu v té Lise, jo, tak je to opravdu předchůdce samizdatu, jakých tady jsme neměli moc. A byly to tisky, jak říkám, jak katolické, protestantské, kalvínské i jiné, obojí je totiž baroko. Nezapomeňme, že největší skladatel baroka, neli všech dob, je Johann Sebastian Bach, korespondující se Šporkem, byl přesvědčený protestant, což Šporkovi samozřejmě vůbec nevadilo, naopak. Sám hrabě byl povahou svého žití a svých hektických činností stělesněný rozpor. Jeho život a dílo bylo také ovšem svého druhu sjednocením protikladů. Vidíme to na jeho křesťanském disidentství v uvozovkách, na jeho empatickém otevřeném vztahu k protestantismu a dalším nekatolickým věroukám. Dnes bychom souhrně řekli na jeho ekumenismu. Čím jiným demonstrovat tyto pojmy, jež Špork nemohl znát, ale jejich myšlenkový obsah předjal a žil několik století dopředu, než knihami na indexu. Texty inkvizicí zakázaných, pálených, ničených emigrantů. Komenského nevyjímaje. Ti dva, ač co do povahy, mentality, víry, tedy Komenský a Špork, sociálního postavení, konec konců i co do životních osudů, jasné protipóly, se nikdy nepotkali ani potkat nemohli. Stejně jako se Špork pravděpodobně nemohl potkat s dalším katolickým disentem, jezuitou, jazykovým vlastencem a předčasným osvícencem Bohuslavem Balbínem. Ale právě tito tři velcí zdánlivě protikladní duchové našeho 17. v případě Šporka i 18. století
i při všech propastných rozdílech v mentalitě, osudech i postavení měli k sobě hodnotově duchovně způsobem přemýšlení i cítění blízko, přinejmenším třemi věcmi. Za prvé, celoživotní láskou k divadlu. Jemuž se i za cenu obětí a nepřízně kolegů a k nepříliš velké libosti hlavně nadřízených orgánů intenzivně a nepoučitelně věnovali. A to se týká jak Komenského, který prostě, když udělal hru o... jako myslel si, jak úžasně objevil křesťanské prvky u Diogena, jo, toho askety v sudě a tak dále, dostal za to za uši, že to je prostě pohanský symbol. No tak teda jako pak teda jako udělal teda i ty věci křesťanský, nicméně do nich vložil, a to se týká vlastně celé tého Schola Ludus a celých těch divadelních cyklů, prostě všimněte si, když se koukáte na jeho životopis, i když třeba ta místa nebyla obsazená těmi vojsky jemu nepřátelskými, tak stejně to tam dlouho nevydrželo. Vždycky začal s tím divadlem, zkoušel to, že jo, a samozřejmě, že ten jeho Diogenes je asi nejživější a taky se dodneska hrává, zejména teda v překladu Ludvíka Kundery, ale i Topol se pokoušel přeložit některé ty věci velmi pěkně, ale prostě je to typický příklad tohohle člověka nepředpojatého, který prostě nerozlišoval. A podobně jako ten Komenský se svými vlastně nepřáteli i z vlastní třeba protestantské církve, to divadlo mu teda jakž takž možná trpěli, ale nic víc. Dokonce se jak Komenský, tak Špor, tak Balbín věnovali divadlu jak organizačně, tak vlastně prakticky a samozřejmě autorsky. Za druhé, mimo divadlo vřelými nadstandardními sympatiemi k politické a společenské satyře, jež jim byla přirozenou formou kritického myšlení a vztahování k nejbližšímu okolí ke světu. Satyru a další smíchové žánry buď znovu a znovu neúnavně iniciovali Špork, nebo sami přímo vytvářeli. Špork s velkou chutí, to tam mám potom dál rozváděný, tím už vás nebudu zdržovat, tam, kde byly ty nejprocostější, nejpyšnější aristokratický závody na koni, kdy házeli všelijaký předměty a napichovali na to, a kdo líp, a kdo a obratnějc a tak dále. To je vlastně hned při tom Labi taková velká plocha jezdecká, tak mu tam umístil 40 na tuhle slavnostní, typicky aristokratickou zábavu, tam umístil 40 trpaslíků. Zachoval se jenom jeden zbytek. Ty ostatní trpaslíci v Novém Městě nadmitují, to jsou prostě kopií, to není vůbec Brown. Jo. A už vůbec to není ta Šporková. Zbytky jsou jenom tam v muzeu, teda v tom Kuxu. A ty trpaslíci to byl přímý, protože oni měli v obličeje současníků, a přitom ta postava byla malá, ale tvář se vytvářila jako gigantická, veliká, důležitá. To byla prostě přímá satyra těch, co tam jezdili na těch koních a prostě prsili se, kdo líp a kdo honosnějc a kdo krásnějc a kdo první a tak dále. To byl prostě Špork. Jo? Čili ty satyry, které bohužel se nedochovaly často, protože byly buď zničený, spálený a tak dále, to, že vlastně se díval na ten okolní svět i na ty jezuity, ale i na ty spolustraníky a nebo kolegy se díval vlastně tím satirickým pohledem, to bylo prostě stejně důležité, jako byly ty cnosti a ty neřesti. I ty neřesti mají teda samozřejmě svou satirickou stránku. Jo? Čili satiru a další smíchové žánry buď znovu a znovu neúnavně iniciovali, například právě Špork, nebo sami přímo vytvářeli. Komenského Labirint světa a Luza u srdce zůstává v české literatuře dodnes ojedinělou, pro mě nepřekonanou událostí, jednou z mála opravdu velkých a přitom světových satir, společenských satir. Méně známý je třeba Balbínův pamětník nápis Obžalobná satyra na pobělohorské poměry, ve kterých satirik žaluje jménem čtyř zemských stavů a kterému s veškerou hyperbolickou obludností stělesňoval nejvyšší, prosím, po císařovi, vlastně druhý nejmocnější císařův pražský místodržící Bernard Ignác Martinic. Jeho otec byl jeden z těch, který byl tam
vyhozený z toho okna. Je to vysoká škola ironie a paradoxu, mistrovská Hana chválou, koncipovaná jako holdovací pamětní nápis tomu potentátovi, jo? Na náhrobní desku a věčnou paměť. Míra jedu, sarkazmu, hněvu a ironie je tu velmi srovnatelná se Šporkovou celoživotní posedlostí neurvalé ironie a kritiky autorit, a to drobnými i většími satirami všech žánrů, satirami na právníky, byrokraty, pánbičkáře, včetně jeho posedlosti grotesními trpaslíky, o kterých jsem už mluvil. Čili tady je velmi, velmi jaksi příbuznost mezi tím Balbínem, a který taky s tím měl velký problémy, že jo, a mezi tím, co reprezentoval Špork a jeho autoři, jeho kolegové. A to navzdory tomu, že právě manieristická hra s měřítky, grotesní zmenšení, čili komika jako obrácený dalekohled, při pohledu na tragiku, stačí obrátit dalekohled a máte prostě z největší tragédie patetický komiku. Dalekohled jenž nepřibližuje a nezvětšuje, nýbrž vzdaluje a tím nás nutí k odstupu, zmenšuje a už tím drobí, paroduje, dekoronizuje každý patos. A mimochodem tím, jak ukazuje právě praxe rezistentního kukského novodobého teda souboru Geisler's Hofkomedianten, učí herce scizování, ironii, odstupu. Nenáhodou vytvořil Brown pro hraběte dnes ztracený komediální satirský sbor 40 trpaslíků, o těch jsem už mluvil. A všecko to bylo podle nějakých předloh, ale byly tam prostě rysy těch současných obličejů a současných představitelů teda toho establishmentu. Byly teda kamenným výsměchem dvorské jezdecké zálibě. Nízká kultura se tady prostě zcela nepokrytě vysmívala teda té vysoké. Stejného rodu jako grotesní zmenšení je ovšem i hyperbolické zvětšení. Kamenný, monstrózně stopořený, zvětšený trpaslík, zvaný Herkoman, o tom už jsem mluvil, po cenzurním zásahu narychlo švejkovsky předělaný Brownem na biblického a nesatirického Goliáše. Obojí norm citelně patří k barokní poetice, divadelní, výtvarné, literární, logicky i novodobé poetice toho současného rezidentního geislerského souboru. Zde ovšem v této optice obráceného dalekohledu baroko a jeho následovníci vstřebali a nově zpracovali i vzory a modely renesanční, zejména na časové typy postav z komedie dell'arte a tak dále a tak dále. Jo? A vytvořili úplně nový typy, například podvodný právník pekelný notář, kterého nazývali na Kuksu teda ti Šporkovi autoři Ficli Pucli, kterého teďka Stanislav Bohadlo, který je takovým duchem toho oživení, muzikolog s obrovským smyslem pro humor, duchem toho oživení celého toho festivalu, toho dění teda na Kuksu, že jo? Tak on dokázal vlastně iniciovat novodobý sochy tady tohodle podvodného notáře Ficliho Pucliho ve službách ještě větších pekelníků, úplatných advokátů, jako byl ten Herkoman. Že jo? A tam je zajímavý, že tam to bylo vždycky opatřený nápisy, které se zezadu čtou dopředu, podobně jako zepředu dozadu, čili právo lze otočit úplně libovolně, jakkoliv. Jo? A ty pro Šporka na objednávku dle jeho konceptu literárně zpracoval jeho dvorní básník Hanke. Míra ironie parodovaného patosu a slovního jedu, jimž častuje jeho básník Šporkův Hanke objekty své satiry, je velmi srovnatelná právě s mírou Balbínova jedu, vrhaného na císařského místodržícího Martince, nebo na satirické karikatury v labirintu světa, které nám nastínuje Komenský. A konečně za třetí, tyto vymykající se osobnosti, jejich život a dílo byly jedním velkým pokusem o sjednocení dobově vyhrocených polárních protikladů, spojovalo i to, že nebyly proroky ani ve svých vlastních církvích, spíš naopak, což je samozřejmě už téma pro jinou studii. A já už teďka asi budu to vést k závěru, protože tady pak mám popisy jednotlivých inscenací teda toho novobaroka v podání Geisler's Komedianten a já si myslím, že je nutné a nemusíte jezdit na Kuks za tím souborem, který tam hraje vždycky v létě, podobně jako to hrál ten Špork, že jo, měl tady zimní stadionu, že jo, tam blízko teda za dnešním jako už teda
úplně architektonicky jinou budovou, nicméně víme přesně, kde byl Špurkův palác a kde bylo to divadlo, které už dneska není. To byla jeho zimní stadiona, ale celý léto hrál vlastně v tom Kuxu. Zajímavé je, že on vlastně tady roztočil něco, co se pak v Čechách ujalo jako téměř národní takovej žánr, a sice zpěvohru, zingšpíl, operu, dneska bychom řekli až operetu, komickou operu a tak dále. To všecko vlastně patří k tomu baroku. Když se řekne baroko, člověk si představuje něco monumentálního, něco velkého, ale baroku úplně stejně patří právě ta parodie. A to ty Geisleři, když se na ně jdete podívat, tak mi dáte zapravdu, velmi rádi stělesňují oba dva ty póly. A nemusíte jít na Kuk, stačí do vily na Štvanici a tam oni mají taky druhou pražskou rezidenci. Úplně stejně jako ten Špork. Jo, mají svou pražskou. A já už teďka přestanu, protože teď se to týká víc těch divadelních inscenací a to bychom se asi dostali do moc velkých podrobností.